Tak čau lidi, vítám vás u nového videa a teď bych vám ukázal, jak stáhnout Minecraft. Dáte klasicky nějaký prohlížeč, Firefox, to je úplně jedno. Napíšete mob.org Free mobile download. Mačkejte na to, vyjede vám tohle. Tady napíšete Minecraft Minecraft, no tady už ho mám, ten na něho zmáčknu, ano, vidíte, download, dáme like, a download, menší lagy, mám slabou Wi-Fi, dobře, tady to máme. Tady máte pár verzí. Ani jednu nemačkejte, akorát tu najděte V01592. Mačknete na ní a vyjede vám stahování. Já už si to tu stahuju, mám 5% na to. Je to strašně pomalé stahování, ale za to stojí. Strašně dlouho se to stahuje, ano. Tak tady to máte úplně zdarma a tak to je zatím vše. Tak zatím čau.